Zdravím, přátelé, vítám vás u prvního videa s Pepíkem. Tak začneme, ne? Máme tady náš krásný domeček. Nebo spíš můj. Jdeme si ho ukázat. Zde máme stoleček. Velice dobrý. Mám tady i funkční telefonek. Pak tady máme moji postel. Musím říct, že je docela pohodlná. Tak jdem dál. Jako další tady máme moji jedinou atrakci, což je stolní fotbálek. Takže si myslím, že je docela dobrý. Hele, tohle si tady Bananik zapomněl. Tak se ho jdeme zeptat, co to je. Hele, Bananiksi, co to je? Hele, nech to bejt a vrať se, s kam jsi přišel. Nebo ti vezmu šutráky. Tak jo, lidi, jsme na konci videa od Pepíka, ale bude další díl. Takže, co to jako to zbyl ty?